Michale? No. Máš rád porno? No to se ví, že ano, Františku. Jo. Dobře, tak já porno najdu. Okay. Tak správně. Tak určitě. No počkej. I don't think it's funny. Ale proč hledáš porno? Tam vzadu. Kreténe. To je smrt. Porna. Jsou vždycky tamhle vepředu. Really, nigga? V televizi. Kde ukáž? Ale prosím, tebe tam přece žádné porna nejsou, tam jsou děti, ale, které se sere. Ahoj. Čůráci. Ahoj. Zmrdi. Ahoj. Debilové. Ale. Píčo. Za chvíli nám kouzelná prdel porno pustí. Jo. Nepustí. Nein. Protože já jsem totiž porno nenašel. Žádný strach. Píčo. Jak jsem říkal, za chvíli nám sama kouzelná prdel pustí porno. Jo. Tak na nohu, že? Cože? Hovno z kože. No, když ti vypadne z ruky čiška. What the fuck? Tak ti spadne většinou na nohu, ne? Of course. Prosím tě. Please. O čem to mluvíš? Bro, what are you talking about, man? Co by padalo na nohu? O jaké kšce to mluvíš? No, o kšce plné porna. FBI, open up! Takhle si to myslel. Jako, že najdeme škuplu. Porno. A budeme si porno číst. Jo. Je to tak. No! Je to tak. No! Je to tak. Jdi do prdele. Přesně tak. Těšil jsem se, že se tady posadím. Zavřu oči a budu poslouchat, jak mi čteš porno z knížky. Nice. A děti budou poslouchat se mnou. Tak určitě. Tak já mám, Františku, nápad. Já takovou pornovou knížku vyrobím. Hned jsem zpátky. Ale Michale, porno se přece nevyrábí, ale píše. A ten, kdo jí píše, tomu se říká pan Hajzl. To mi říkala Jitka. Jojda, Michal to myslel vážně? Opravdu vyrobil porno ze samolepící pásky? No tedy, já vám řeknu, já padám. A bum. Holky, kluci, máte rádi pornové knížky? Jo, tak to je dobře, protože moje budete milovat. Stačí si jenom vybrat. Páničku, a nevyrobím jenom jednu, ale dnes.